U Tachovského revisu byl před pár dny slavnostně otevřen nový venkovní areál s tématikou zeleného pásu Evropy. Vzdělávací středisko ho vybudovalo v rámci přeshraničního projektu Učíme se Greenbelt. Areál bude sloužit jako zázemí pro přírodovědné vzdělávání žáků, přístupný je samozřejmě i široké veřejnosti. Tak ať se daří. 1, 2, 3. Nový venkovní areál tvoří mlatová cesta, která je lemována několika zastaveními. K vidění je například ukázka zaniklé obce. K dispozici jsou také hmatové reliéfy znázorňující zvířata a rostliny. Takovým zlatým hřebem je socha vlka v mírně nad životní velikosti. Ten vlk symbolizuje svobodu a divokou přírodu právě v oblasti zeleného pásu Evropy na tom česko-bavorském příhraničí. V rámci projektu vytvořil Revis také vzdělávací program určený pro žáky základních škol. Až do konce příštího roku ho mohou díky dotační podpoře absolvovat zcela zdarma. Jeho zaměření vyplývá už ze samotného názvu Učíme se Greenbelt. My chceme naučit děti základních škol to, že žijí v zeleném pásu Evropy, který vznikl díky chování člověka, díky tomu, že toto území má nějakou historii společnou, česko-německou, díky tomu, že před mnoha desítkami let na tom území byla železná opona, která byla následně stržena a na tom místě, kde dříve žili lidé, se rozvinula divoká příroda bez zásahu člověka, která ale už je jiná, než bývala ta původní. Takže jaká je vlastně ta nová divočina, jaké má souvislosti a jak se k ní chovat, aby tady zůstala i pro nové generace. Oficiální otevření venkovního areálu a zároveň představení projektu se uskutečnilo za přítomnosti celé řady hostů z české i německé strany hranice. Pozvání do Tachova přijal například i nový poslanec a bývalý hejtman Plzeňského kraje v jedné osobě Josef Bernard. Já jsem tím projektem nadšený a já bych moc tomu neříkal jenom Greenbelt. Ono je to o nějaké edukaci dětí, jak člověk poškozuje trvale od průmyslové revoluce přírodu. A co všechno musíme dělat i v této zemi, aby jsme napravili ty naše skutky z minulosti. A hodně mi to chybí ve školních osnovách. Myslím si, že škola se těmhle tématům vyhýbá. Hodně připovídáme ve školách o pralidech, o revolucích různého typu, ale o té průmyslové, která tak zásadně poničila naši planetu, už tolik dětí neslyší. A to je přesně ten projekt, který nám chyběl, kdy školní třída nebo třeba skautský oddíl může přijet a může tady strávit celý den právě takovouhle edukací. A je to strašně důležitý těm dětem do hlav dostat právě tyhle ty problémy. Jak už zaznělo v úvodu, projekt je přeshraniční. Partnerem Revisu na německé straně je sdružení Via Carolina Goldene Straße z Bernau. Nový venkovní areál byl nedávno otevřen i tam, konkrétně nedaleko tamního historického parku Bernau-Tachov. Also in Bernau ist eigentlich auch ein ähnlicher Lehrpfad entstanden. V Bernau vznikl v rámci projektu podobný areál, konkrétně tedy naučná stezka, která má podobu biotopu. Rodinám, dětem i školám tady chceme ukazovat všechno, co se týká zeleného pásu. Celý projekt je dotačně podpořen z grantu Program přeshraniční spolupráce Česká republika Svobodný stát Bavorsko. Předpokládané náklady jsou ve výši 93 tisíc eur. Dotace z Evropské unie činí 85% z této sumy, dotace ze státního rozpočtu 5%.